Dobrý večer. Ahoj holky. Dneska mám celý den hroznou migrénu, ale říkal jsem si, že tuhle pohádku dokončíme a možná si pak dám zítra o víkend klid u čtení. Uvidím. Možná mě bolá hlava, protože jsem přemýšlel nad jménama pro ty nový plyšáky. Jo. Ale ta růžová plince znám. Možná to bude Debra, anebo Elizabeth. Debbie je hezký. Není to moc princeznovský, ale k ní se to hodí. Jo. Každopádně, dočteme to dneska. Já jsem to přes den párkrát slyšel a... Jo. Nezbývá nám toho tolik, asi to nebude... Budem dělat, že jsem neřekl. Tak jo. A pa. Jste připravený? Zachumlaný? Prstíček? Dudlíček? Peřinka? Plyšák? Táta? Když nemáš tátu, tak koupíš většího plyšáka? Co tam je dál? To asi všechno. Jo. Hodiny míjely jedna za druhou. Blížila se půlnoc. Beatrice se odebrala do své domácí oratoře. Alonso se nevracel, ačkoliv by mohl být zpátky během necelé hodiny. Má asi strach, pronesla nahlas mladá žena. Zavřela modlitební knížku a zamířila k lůžku. Marně se totiž pokoušela odříkat několik modliteb zasvěcených církví pro den památky zesnulých, kteří již odešli z tohoto světa. Když zasla lampa a spustila dvojité hedvábné závěsy, usnula. Spala neklidným, lehkým a nehlubokým spánkem. Na věži u brány odbyla 12. Beatrice pomalu začala vnímat táhlé, duté a přesmutné údery zvonů a pootevřela víčka. Zdálo se jí, že současně s vyzváněním slyší vyslovovat tlumeným a bolestně znějícím hlasem své jméno, avšak kdesi v dálce, velmi daleko. Porivy větru bičovaly okenní tabulky. Bude to asi jen vítr, hlesla Beatrice. Přitisknuvší si ruce na srdce, snažila se uklidnit. Srdce jí však tlouklo stále divočeji. Modřínové dveře domácí oratoře ostře, táhle a pronikavě zaskřípily v pantech. Zasténaly nejprv ty nejbližší, pak další a další. Zkrátka všechny dveře jejího pokoje se v jakémsi souzvuku rozkřípily jedny po druhých. Tu dutě a stěžka, tu s jakýmsi táhlým a nervy drásejícím nářkem. A pak se rozostilo ticho. Ticho plné podivuhodných šramotů, půlnoční ticho, přerušované jednotvárným šuměním vody kdesi v dále, vzdáleným štikotem psů, zmatenými hlasy, nesrozumitelnými slovy, ozvěny kroků, šelestem rouch, tlumenými vzdechy, téměř nepostřehnutelným namáhaným oddychováním, i samovolným chvěním, svědčícím o přítomnosti čehosi neviditelného, jehož blízkost, kdesi v temnotě, byla však nepochybná. Ochromená a rozechvělá Beatrice rozhoupala spuštěné závěsy u svého lože a chvíli naslouchala. Vnímala bezpočet rozmanitých zvuků, přejela si rukou po čele a opět se zaposlouchala. Nic. Naprosté ticho. Jiskřivý lesk jejich zřítelnic svědčil o svíravé úzkosti a pocitu, že se všude okolo pohybují jakési siluety
Ale když rozšířené zřítelnice pevně upřela do jednoho bodu, viděla jen prázdnou temnotu a neproniknutelné stíny. Ale co? Pronesla nahlas a opět zvrátila krásnou hlavu na modrou saténovou podušku. Co pak už jsem tak bláznivá jako všichni ty obyčejní lidé, jejíž srdce se i pod brněním zachvěje hrůzou při pouhém zmínce o zjeveních? Znovu zavřela oči a pokoušela se usnout. Veškeré její úsilí však vyznělo na prázdno. Velice záhy se vzpřímila, ještě blečí, neklidnější a vyděšenější. Nyní již nešlo o pouhou iluzi. U dveří zašustil rozhrnovaný prokátový závěs a po koberci, co si lehce našlapovalo. Ozvěna těch kročů byla tlumená, téměř neslyšná, avšak stále zřetelnější. A v tom, jako by co si zapraštělo, snad dřevo nebo kost. Blížilo se to, stále se to přibližovalo, ba dokonce i klekátko u postele se pohnulo. Beatrice pronikavě vykřikla. Zachumlala se do přikrývky, přetáhla si ji přes hlavu a zatajila dech. Vítr se prudce opíral do balkónových oken. Voda ze vzdálené fontány se vznášela k zemi. Se snášela k zemi, dopadající na ní s jednotvárným a neměním šuměním. V porivech větrů zněl štěkot psů a městské zvony v Sory smutně vyzváněnily za duše neboštíků. Jednou poblíž, po druhé kdesi v dálce. Tak uplynula hodina, dvě, noc, celé století. Neboť Beatrice měla vskutku pocit, že tato noc je bez konce jako věčnost. Konečně začalo svítat. Beatrice, nyní již prostavší noční úzkosti, pootevřela ve světle prvních denních paprsků oči. Jak nádherné je jasné a bílé světlo nového dne, po bezesné a hrůzyplné noci. Rozhrnula hedvábné závěsy u svého lůžka a právě se chtěla zasmát přestálým nočním děsům, když tu jí náhle celé tělo zalil studený pot. Vytřeštila oči a její tvář pod náporem smrtelné bledosti ztratila barvu. Na klekátku spatřila zakrvácenou a potrhanou modrou stužku. Tu, kterou ztratila při výšce a kterou se Alonso vypravil hledat. Když vyděšené služebnictvo přibělo se zprávou, že prvorozený dědic Hrabat z Alkudielu je mrtev a že jeho tělo, roztrhané vlky, bylo objeveno v houštinách nahoře duchů, nalezlo Beatrice nehybně ležící se strhanými rysy na lůžku. Oběma rukama svírala jeden z ebenových sloupků postele. Oči měla vytřeštěné, ústa pootevřená, rty bezkrevně bílé a údy stuhlé smrtelnou křečí. Zemřela hrůzou. Vypráví se, že jednou po této události jakýsi zbloudilý lovec, kterému bylo souzeno přečkat dušiškovou noc nahoře duchů, stačil druhého dne ještě před svou smrtí vylíčit hrůzné zážitky, jakýž byl svědkem. Dušoval se mimo jiné, že spatřil sotva zazněl první modlitba, která z hrobů v átriu kaple povstávají kosty někdejších templářů, asorijských šlechticů i rytířů v sedle válečných ořů a pronásledují jako divou zvěř jakousi krásnou a bledou ženu s rozvlátými vlasy a zakrvácenýma bosýma nohama. Vyrážela děsúplně výkřiky a pobíhala kolem Almcova hrobu. Tečka. Konec. Doporučuji si to poslechnout od pana Reznera.
Má to i s hudbou a jeho ďábelský hlas je ďábelský. Tím jsme uzavřeli horu duchů a pak se buď pustíme k tomu, aby jsme dočetli toho krycaře, anebo můžeme zkusit něco z mrtví jsou nenasytní. A nebo vám můžu číst na ten, na pokračování. Jo. Myslím, že výhoda toho, že to nahrávám, je ta, že když u toho usnete, tak si to můžete po druhý pustit znova a znova a znova a znova, až budete mít jistotu, že jste to vážně slyšeli. Protože moje praxe je taková, že čtu holčička před spinkáním a naposled mi trvalo, myslím, že jsme jednu kapitolu četli tak 2 týdny. Jo, protože vždycky, když mu usnula a pak se probudila, tak mi řekla, že si pamatuje všechno, ale většinou to bylo ten začátek. Ale s tím se počítá. Nejde přece tolik o to, co čtu, ale jde o ten hlas, který k vám míří. Jo. No. Dobrou noc.